Pamatujete si tohle video? Aligátor. Kvůli tomu CZC udělal speciální 10% slevu na nákup nového aligátor telefonu. Spousta lidí ale do komentářů psalo, že kvůli tomuhle vtipu už u CZC nebudou chtít nikdy nakoupit. Já myslím, že reklama se docela povedla a dostala se takhle mezi docela dost lidí. Co myslíte?